Ahoj všichni. Dnes si posvítíme na to, proč jako stát vyhazujeme peníze oknem. Prožíráme je, splachujeme do záchodu, prostě ztrácíme. Kde všude nám unikají peníze? Za prvé, vězni. Minus 10 miliard. Máme druhý největší počet vězňů hned po Rusku. A ty ho teď navíc radikálně snižujou. Za druhé, výběr daní. Minus 20 miliard. Řada velkých společností převádí svoje zisky na zahraniční mateřské společnosti a různé polofejkové nadace. Prostě s těmi daněmi kouzlí. A za třetí, těžba nerostů. Minus 5 miliard. Politici levně prodávají naše nerostné bohatství. V Německu jsou oproti tomu zisky státu z prodávaných surovin 10x vyšší. Dohromady je to minus 35 miliard. Tyhle ty peníze letí v oknem. Teď! Ale když tyhle ty peníze zachráníme, budeme mít plus 35 miliard. Státní dluh máme 3 tisíce miliard. Slyšíte dobře. 3 tisíce miliard. Jenom pro představu, každých 10 miliard korun, to je tisícovka, kterou stát někdy v budoucnu vytáhne z peněženky každého z nás, ale i z úroky. Takže za těch 300 miliard korun dluhu dnešní rok by nám Mirek poslal složenku na 30 tisíc korun pro každého z nás, včetně malých miminek. Za minulé vlády by byl deficit ještě o 100 miliard korun vyšší. To znamená, že populisti by nám každému nadělili o 10 000 korun vyšší dluh i z úroky jenom za ten jeden rok. Ale i bez toho je tahle naše sekera pořád moc velká. Tímhle tempem brzo zkrachujeme. Zlatý Řecko proti nám. A nebude nic. Armagedon! Takže zadlužujeme se tempem 300 miliard korun ročně. A našli jsme zatím jenom 35. Takže kde se ty miliardy navíc schovávají? Vždycky mě baví, jak politici nacházejí miliardy. Jak to asi dělají? Šmejdí takhle po kanceláři, otevřou šuplík a... miliarda! To asi ne. Tak kde ty peníze vzít? Za prvé, neřesti. Chlast, tabák, konopí, prostituce, obarvená voda s cukrem a tak dále. Každý z nás máme něco. Dohromady plus 14 miliard korun. Za druhé, exekuce. Plus 10 miliard. Lidi, co nepracují, neplatí daně. Pokud snížíme počet exekucí a vrátíme je do legálu, začnou nám plnit kasu a méně čerpat dávky. A to nejsložitější, daňová reforma. Plus 6 miliard korun. Reforma by ulevila lidem na daních z práce a naopak přiblížila majetkové daně západu. Třeba daně z komerčních hal za Prahou jsou dneska směšné. Za to ovšem stát musí dávat západní služby, že jo? To máme v kasičce dalších 60 miliard korun k dobru. Ale docela velká darda, o které chci dneska mluvit, se skrývá ještě někde jinde. Nejhorší výdaj státu jsou úroky z těch necelých 3 bilionů státního dluhu. Splácíme teď mnohem víc než dřív, protože vláda v pandemii pustila rozpočtu žilou a peníze si navíc půjčujeme za čtvrtý nejdražší úrok v Evropské unii. To je ale řecká cesta. Řecká cesta, která nekončí rekreací u moře, ale končí masivním osekáváním služeb státu, které nakonec bude bolet mnohem víc, než kdybychom to řešili včas. Ale nemusí to tak být. Češi si letos půjčují za 5,5%, uvádí aktuální čísla Evropská centrální banka za listopad. Ale Slováci si půjčují za 3,5%. To je rozdíl, co? Ale proč? Slováci mají euro. I Řecko, které má 4x větší dluh než my, má výhodnější úrok. 4,9%. To je co? Letos máme splatit 270 miliard. Abychom je splatili, musíme si vzít půjčku. A k tomu novou půjčku na 300 miliard korun na letošní rozpočet. Tak to už jsme na 500 milionů korun, které si půjčujeme za přestřelený úrok. Nakonec každý z nás za tento rok zaplatí 50 tisíc korun, a navíc další desítky tisíc korun na drahých úrocích. Hrůza. Existuje ale recept, jak získat výhodnější úrok. A
a dokonce nevyžaduje euro. Používají ho třeba Dánové, kteří mají doteď dánskou korunu. Tím receptem je stabilnější měna. Když slíbíme investorům stabilní měnu, dají nám investoři výhodnější půjčky, protože mají větší jistotu, že jim peníze splatíme. Tak jednoduché to je. V praxi to pro Česko znamená držet směnárenský kurz v rozpětí mezi 22 a 30 korunama za euro. To není zas tak náročné, protože z tohoto rozpětí vybočila koruna naposledy v roce 2005. To znamená, že už 17 let to dodržujeme, akorát z toho nemáme žádné výhody. A proč? Protože Česká republika nevstoupila do programu ERM2, v rámci kterého se centrální banka zavazuje držet kurz v tomto rozpětí a pokud vybočí, zasáhnout svými intervencemi. Pojďme si ten úrok srovnat s dalšími státy, které mají stabilní měnu v režimu ERM2. Například Dánsko 2,6%, Chorvatsko 4%, no zkrátka všichni jsou na tom lépe než my. Zní to jako statistická nuda? Možná, že jo, ale jakmile by to naběhlo, ušetřilo by to státu 60 až 75 miliard korun. A to už je slušná částka. Za těch 200 miliard bychom si mohli postavit třeba novou jadernou elektrárnu. Dneska si za těch 200 miliard kupujeme možnost centrální banky zlevnit vývoz, kdyby přišla dosud nevídaná krize. Co byste za těch 200 miliard pořídili vy? Myslím teda pro stát samozřejmě. Navíc by nás milovali i podnikatelé. Ti by totiž nemuseli platit pojištění na kurzové riziko a mohli by zlevnit. Vedle těch 200 miliard by to samozřejmě něco stálo. Ministerstvo financí odhaduje náklady na 50 miliard korun, o které bychom museli navýšit vklady u evropských institucí. Ale i tak je to jedna z největších položek, která by pomohla naplnit státní kasičku. Stabilní měna by pro nás byla výhodná, protože česká ekonomika už je dneska úzce provázaná s eurozónou. A pokud jsou dvě ekonomiky úzce provázané, je pro ně výhodné mít provázaný i měnový kurz. Proto také podnikatele ve Svazu průmyslu ostře kritizovali ministra financí, že to nechce. Nad tím zůstává rozum stát, protože jinak to všichni v koalici chtějí. Podle mě teď potřebujeme solidní analýzu. Jak stabilní měnu zavést a co všechno musíme udělat pro to, abychom se dobře připravili, třeba i na možné útoky různých spekulantů, kteří na tom budou chtít vydělat. Za druhé, kolik celkem nám to přinese miliard do státního rozpočtu a za třetí, jak to správně načasovat. Takový malý základ už tu ale je? Té analýzy ne? Dnešní Reflektor. Tak ahoj, příště uvidíme se v úterý odpoledne.